den, posaďme se. Takže dneska si probereme svislý vrch vzhůru. Je to látka navazující na námi známý už volný pád. A minule jsme se už naučili, takže tady někoho vyzkoušíme. Pohorský. Tak nám řekni základní věci, co víš o volném pádě. Volný pád. Minule jsme se toto učili. Jestli mi chtěl říct, ještě chyběl, tak to na mě neplatí. Volný pád. No, volný pád. Volný pád budeš mít ty! Řekni mi něco o volném pádě. Ty to neumíš. No tak, zkus něco říct. Tak těžký to není, tak nějaký jasný vzoreček. Pro dnešek ti dávám pětku, příště se to douč, vyzkouším tě znova. Chceš, že někdo být vyzkoušen? Dobře, tak se jdeme naučit. Budeš ještě chtít, abych ti tohle nenapařil. Zalte to tady, díkejte to! Ty vole, nemůžete... víš, jak je to drahý? Díkni to a nečum na mě. Ty vole, asi je to. Tvoji mámu znám, chceš, abych ji napsal? Chceš, abych napsal? Chybně se to, máte se to pouřit no. Dole, když už to nejde, neumíte. Chybněte to, pojďte tady na zem. Zaplatíte mi škodu nebo co? Ne, vypadni. Jdeš! Co byste je pro doško nebo co? Začínko, dípněte to a běžte! Co si děláš p***le? Dípněte to! Jste se asi zbláznil, ne? Nebo se vraťte domů, tady jste na gymnáziu! Si to jdeme domů, sám jde Já bych to chtěla stihnout, dneska budeme probírat novou vlásku. Jako budeme psát písemku a já si bych ji docela chtěl napsat, jo. Já se normálně těším, máš čtyřková písemka. Já jsem se o to včera učila 6 hodin. No. No tak jíš.
jste tam za ty řepky nedopal? To je úplně příšerný, ty kuřáci. Jasno, kdyby to aspoň vyhodili, že se nestydí. No právě, a ještě takhle před školou, to je přeci porušení školního řádu. No, přesně. Budeme tady muset má hlídat, musím mít nějakou hlídku. Dobrý den, děti, jděte dobře do školy, krašíte.